Čau, se dělá jsem další videa a tentokrát tady máme mapu s názvem How to Survive Minecraft, což vlastně znamená, jak přežít prostě v Minecraftu. Nicméně, je to puzzle mapa, takže já jsem na to docela dneska zvědavej, je to zase na 1.10 k nejnovějším updateu. A jdeme se kouknout, co to teda vlastně znamená, nebo co to znamená, co to vlastně obnáší tady ta mapa. A pravidla, jaký tady jsou, takový ty normální, že máme hrát na easy, normál, všechno máme zapnout. Jediný, co tady asi tak je, že když budeme mít hlad, takže si můžeme vzít nějaký jídlo. OK, nicméně, takže jdeme na to. Jsou to nějaký jakoby levely, ve kterých bychom se měli dozvědět prostě nějak, jak přežít nějaký těch levelách, prostě udělat nějaký ty puzzle a podobně. Já jsem na to zvědavej. Otevřeme si tady tu čestu, tady máme nějakou Diamond Hunter's Head. Hej, to vypadá jako hlava Marvexe, ne? Počkat, dáme si to na sebe. Uvidíme schválně. No, takový přetexturovaný Marvex. No, neříkejte, že to tak není. No, nevadí. Dáme jí tam zpátky, nebudu mít kohou Marvex, teďko tady vendali. Nicméně. Broker commands, OK, berem, stakey berem, how to survive Minecraft, OK. Co je tady tohle? To, if you start command, blablabla, no, nevím, to nepotřebuji momentálně. A tady máme how to survive Minecraft, OK. Rules, to jsme si přečetli. A map type, mixes some puzzles, blablabla, jasný. Backstory, to nepotřebujeme vědět. No, to asi tak nějak všechno. Nicméně, jdeme na to, tady to vyhodíme. A vezmeme si ty stejky a jdeme na to, play the map! Woo! How to survive Minecraft? OK. Villager INC testing pair since 1932. Enjoy your stay. OK, activating cryo chamber 908. Melting complete, testing. OK, 3, 2, 1. What the fuck, jsme jako nějaký... OK, už nás někdo mluví. Hello, it is Fingon. Hey you. Yes you, can you press the red button there? OK, red button. Great, after your last cryo freeze, we were worried that your memory... Jasně, takže my jsme byli v nějakém takovém tom kryospánku a teďko nás rozmrazili a evidentně nás budou testovat, takže se na to zvědavej. A Watkins, jo, nějaký Watkins se jmenuje, se nás tady představuje, jasně, že teďko to testování začne jakoby co nejdřív. Že si asi nepamatujeme, a jak jsme se jako sem do tohohle finální fáze testování jako dostali, no? What the fuck? Remember the code is watch. OK. Commencing teleportation, OK. Už nás to portuje. Halo, halo, už jsme tady, co? Kde jsme? OK. Ale za to... What the testing chamber, NGO day, village INC, OK, Watkins office. To nepotřebujem. Nepotřebujem. OK, takže jsme asi tady. Level 1. Jo, asi tady máme tam levely různý. A když se nám budou odemykat, koukám, furt, tady máme nějaký jídlo, si můžeme když tak vzít, kdybychom náhodou dostali hlad. Taky počítač, nevadí. Koukej, 7 levelů, 7 máme celkem, jasně, 7 levelů je celkem. Co to zvědavý, kolik jich dáme dneska, jestli to bude mapa jenom na jedno video, nebo navíc. OK, craft a golden carrot, basis, OK, tak to jsem docela zvědavý. A tady máme nějakou čestku. Chest is locked. Co tady touto můžeme... Můžeme tím ničit čestky, OK. Tímhle tím můžeme ničit wood, OK, super, taková ta klasika. Nic víc s tím nemůžu, jasný. Mám tady ještě něco, co ještě můžu, nějaký ten pickaxe by se hodil, ty kráso, akorát ten si asi jen tak nevycraftíme, nebo, hele, to je nějaká čestka. Hints a Diamond X. OK, další Diamond X, ale já nechápu, proč máme dvě. Nicméně, co tady máme? Hints. What is under the other chest? What do zombies drop again? What should... OK, můžu zničit tu čestku. Co z ní vypadlo? Jenom čestka, aha. What? Počkej, jak jakože, co je pod tou čestkou, prej? To nemůžu zničit, tak jako jak to mám asi vidět. Nicméně zkusíme si vycraftit krafťák. Dáme to nebo ne? Můžu to někam položit. Dej block of diamond. Aha! OK. Proč mám ty čestky? To by mě docela zajímalo. Nechápu jako k čemu my jsou. Nicméně, jo, počkat, už jsem teďko blbej. Musím udělat nejdřív takhle tohleto a tohleto. A už jsem mi udělal zároveň i ironový krumpáč, tak to je zajímavý. Co s tím můžu ničit? Stone, hardened iron ore, OK.
Vydeme ancient stone. Jdeme to tady vykopat. A tady máme nějakou... Totally a spawner. Můžu? Můžu ničit i goldy, jasný, super. Tam bylo ale iron ore, nebo co tam bylo? Hardened iron ore, tak mi to vysvětlete, ty krása. OK, co mi to spavne? A je. Tady tou sekerkou to bude rychlejší asi, co? Nice. A nic to nedroplo, ty krása, tak ještě další. Čau, kámo. Co furt nic nedropujou? Jsem docela zvědavej, co to jako dropne. Protože tady v té... Tady bylo napsáno, what do zombies drop again, takže... Něco asi by museli dropnout. Co mi to spadlo? Rotten flesh, no... Co jiného by z něho mělo padlo, sakra? Co jiného by z něho mělo padnout? Počkat, tady vlastně bylo. What is under... pozor! The cleaver, okay. Takže máme tady konečně nějakou věcičku, teď to ještě zničíme. A nic z toho není, super. Takže jdeme schválit tím zabitého zombíka. A pozor, máme tady iron. No jo, ještě jednou. Karotka. A už máme karotku, super. Co další? Další iron, super. Ještě si vezmeme... Cože? Znáte ten malinkatej mini zombík prostě na té slepici, ty kráso, chudák, chudák Akaši. Chudák slepice, ach jo, to nevadí. Ach jo, další karotka, ještě další, šup. Ježišmar, to je ten mini zombík, a nesaši ty mini zombíky, oh, je, brambora z nich padla, no tak nevadí. Já myslím, že tohle momentálně stačí, když máme, ty kráso, kolik máme těch staků. 2, 4, 6, 7 a skoro 7,5 staku rotten fleshe, jo? Vážně super. Já myslím, že víc tý karotky nepotřebujeme. A to je hardened iron ore, cože? WTF? To není žádný iron ore. Možná bychom si mohli udělat pec. Jenže nevím teda, asi si uděláme pec, uvidím. Teď to nakopem. Jako, já teďko přemýšlím nad tím, co teď my vlastně tady máme udělat, hej, tak já si vezmu, jestli tady udělám tu pec, schválně, jestli to mi to dovolí. Vypadá to, že jo, můžu to položit, block of hardened iron, jasně, tak to můžu sem položit. A my si sem dáme teda tohle, ale jo, a těma čestkama to vypálíme, teda jestli se to podaří, jsem na to zvědavej. Asi se to podaří, já si myslím, že teda, že se to podaří, super. Dobrý, máme jeden. A kolik jich potřebujeme vlastně na tu karotku, by mě docela zajímalo, jestli schválně... Jenom jednu? Ne, asi tři, co? Já popravdě teďko nevím, já jsem teda nikdy god mrkev nedělal. Takže jsem na to docela dost zvědavej. No tak asi vypadá, že asi tři, protože tak by to úplně to přesně vyšlo na to, na tři. Nebo zkusím ještě teda tu jednu, uvidíme jak se to podaří. To je fakt zjedavej, no na ten jeden to vyjde. Nice, tak jo. Takže máme 4. Já to zkusím dát takhle a dáme sem tu... No, tak ono to nevychází, ty kráso. Nebo takhle? Taky ne. Hej, tak já se jdu kouknout schválně, jak se teda ta golden karotka dělá. Tak jsem našel spoustu návodů, ale asi ten jeden nejnormálnější je takovejhle. Super, máme golden karot a máme tady level 2. Super, jdem na to. Level 2 mining. No, tak se na to zvedají. Tady máme coal, super. Něco, co ti můžu vykopat? Iron ore a tady tím wooden planky. Super, tak teda pokračujeme dál. Protože nic jiného tady tím nemůžu kopat. A wooden planky. Dávaj. A iron ore, super. Hned máme iron ore. Berem. Hej, diamanty, ty kráso. Ježišmarja, chci diamanty. Oh. Nevadí. Jak tam doskáčem, hej, dobrý, nice, pohoda, tady máme krafťák, můžu to položit, nemůžu nikam položit, nevím, halo, co teď jako mám, jsou tam nějaký, můžu tím pistny, co teď ty krafťák, tam je iron, toho jsem si nevšimnul, takže si seberem iron, berem to, schválně, jestli zatím něco bude.
No, není, ty kráso. A ten iron můžeme vypálit. Budeme mít tím pádem iron pickaxe. Zároveň z těch dvou planěk ještě, že jo, tak si rovnou uděláme sticky. Nice, máme jeden. Koukneme se ještě zároveň, co tady ještě něco je. Tam zatím je ten krafťák, že jo. To je nějaký pat. Lever. Pozor na to, to jsem nevěděl. Tu vodu dám do hajzlu ještě. Hop. Dobrý, ty kráso, to se hodí hned. No, jdeme teda dál. Jdeme si pro ten iron, super. A šup, dej vás tam šup, dobrý. A vem si teda ten ironový krumpáč. Co ti můžu vykopat? Diamond ore, super, to už máme hned další pokračování, nějaký navazování na to, ty kráso. Ber to. Tady je nějaký... Jaký nový věcičky tady, další iron. Nic. Že bych si udělal asi diamondový krumpáč, co vy na to? Jestli jiného mi teďko nenapadá. Tak jdeme asi nahoru, uděláme si teda diamantový krumpáč a půjde to. Já vlastně nepotřebuju sem, že já musím k tomu krafťáku tady. Šup, dej to tam. Co si můžu? Obsidian, můžu tím. Super. Tak to vezmem tady, hej, tak můžu se tam dostat, co? Halo? Tak, dobrý. Tady to zničíme, tu chvíličku to bude sice trvat, ale nevadí. OK, máme to a kam jsme se to teďko dostali, ty krásu, tamhle nějaký button. Berem to, hej, došáhnu tam. A level 2 complete, ty krásu, nice. Tady byl don't throw, jasně, find the blue button, to byl úkol, jasně, to jsem popravdě ani nevěděl. Dobrý, level 3, jdeme na to, find the keys. In this room you must locate 8 levers and place them on the diamond blocks, easy. Hey, wait a minute, this is my house, they told me. Okay. Tam jsou nějaký čestky, ale nemůžu zničit tam ty listí, no. Jsou nějaký čestky. Wow. Jasný. Já měl ještě zaplay jeden resource pack, takže teď jsem to vypnul. A nicméně, co můžu tím ničit? Dirt, jasně, můžu tím ničit dirt. Co máme tady dál? Tady to nemůžu otevřít, v forenskách nic není. No, paintings asi fakt nepotřebuju. What? Taká česka nic. In case you were wondering, I don't live with my mom. OK. OK, shears, to se bude hodit. Jasně, to je ten... tam máme dávat ty levry. Nicméně, jo, tady jsou ještě ty... pozor, tady jsou buttony. Něco ještě, co by tady mohlo být? A co máme najít? My máme najít 8 levers. Proč máme teda button? Já to dal s... key? Pozor, máme lever, pozor, what? Máme to dát, na co to máme dát? On diamond blocks, jasně, takže my popravdě nemusíme to dávat na ty, já jsem si myslel, že to máme teda dávat na ty... Na tady tyhle ty lapis bloky, tak dobrý. A tady nic, nic. V furnickách taky nic, co máme tady? Koukám, že taky nic, super. Aspoň to máme projetý. A lever. Já jsem si myslel, že tady něco bude. Jo, tam už nic není, super. Tak jo, pokračujeme teda dál. Ježiš, vlastně jak seklo. Jdeme teda ven. A jdeme tam zničit ty... to listí, tady to listí. Počkat, kde máme ty... tady to máme. Čestce nic. A lever je tady, super. Tam už dál nic není, takže můžeme pokračovat dál. No, to se... Jo, jasně, to tam uděláme. Tamhle ještě nějaká čestka. Tam se nedostaneme, ty kráso. Ký? Já si to můžu pokládat. Nemůžu to napokládat na nic. Tam potřebuji zničit to listí, co tam je, ty kráso, na tom. A můžu to otevřít, tam i tam zase další lever.
Aha, pozor. Lever, super. Tady je nějaký parkour, skvělý, ty krása. Už mám momentálně 5, tak já tady rovnou naházím. Dobrý. Co máme tady? Nic. Možná bychom mohli zničit tu trávu, když by teda... Buď by to teda šlo, nevím. Ale tady napsal, že to... Počkat, can be placed on dirt? What the fuck? Jakože to můžu pokládat na dirt, díky to... Hoe! What the fuck? Počkej, tady nějaká tajná chodbička. Další lever, skvělý. Mě teďka teďko dostává, a proč mám vlastně hopper? What the fuck, kde jsem získal hopper? Ani nevím, že jsem někdy získal hopper, ty kráso. To je zase tyjo, tady nějaká puzzle mapa, tyjo, vůbec. Co jsem to zase vybral? Tady nic není, skvělý. Nebože tady tím bych mohl počkat. A, heleme se, je tam pod tím něco. Co, je tam něco nebo ne? Mně přijde, jako by tam něco bylo. Já nevím, ty kráso. Hej, tak to taky dáme tady sem. K čemu tady to do key? Počkej, mám nějaký parkour. Hej, tak to... tak to asi nedáme. Dobrý, pohodička. A co tady sakra, co máme dělat tady? Jestli to je tady na to jenom. Čestka, to nic. Hej, co mám dělat tady nahoře? Nic víc, jo. Jako už mi docela teďko začíná děsit tam, a já úplně říkám si, co tady sakra dělám. Tady jsme byli, tam nepůjdem už. Fajn, ty kráso. Čemu mám tady to do key, ty kráso? Oh, já vím, to je na vodu, počkat, já jsem vlastně zapomněl, to je na vodu. Když to někam dáme. A lever, nice. Poslední lever hledáme, jo? Dáme, pánové, poslední. Kde by mohl sakra bejt? Teď jsem se kouknul tady na sebe a vážně mám jeden na sobě. Vážně jsem měl celou dobu jeden ten lever na sobě, to si děláte z mě srandu, ne? Hej, what? Nice, máme další level zhledává, super, tak máme tady level 4. Fine, do this once easy. If you want to survive, avoid taking damage and always wear your chest plate. Oh. Wow. What the fuck, minus 18 hápek, ježišmarja, mám jenom jedno hápko, děláte si z mě srandu. Ok, you must carry your chest plate all time, removing is considered cheating, make your way to do and while avoiding. Damage, oh, dangerous, ok. A monster spawner, musíte ho tím něčit. Ok, takže první test, dobrý, prošli jsme to. Pojď, nice, dobrý. A co máme tady? Freeze food, ok, bereme všechno. Ty krásy. Dobrý, dali jsme to. Nic. Tady ta láva, bože, to si děláte srandu, ne? Yeah! Ok, takže znova. Ty krása, takovýhle test, jo. Si děláte si mě fakt srandu, tady na to nesmím šlápnout. Musíme to zvědavit, ty krása, musíme tady tudy, hop. Nice, tam nic není. Tady to musím přeskočit nějak, ty krása. Hop, dobrý. Villager INC Pet Sounding Company, ok. Co máme tady v čestce, nic. Wow, dali jsme to, ty krása, česka nic, spawner. Dobrý. Co si děláte srandu ze mě, ne? Tady ta láva. Dobrý, přežil jsem to. Dobrý. Přežil jsem to, ty kráso, jo. To byl pé boj, ty kráso, dobrý. Level 5, parkour. No tak to nedopadne dobře, já už to vidím, že... Můžeme to ukončit, prostě, že v parkouru tady zůstanu takovou půl hodinu, ty krása, to nepůjde. No nevadí. Tak. Tamhle. OK, hop.
Ano, už jsem dole. Jo, to jsem byl tak blízko. Yes. Kam jsem se to dostal, sakra? Musím až tam, nebo rovnou můžu tam, hej. Pohoda, ne? Super, jsme skoro... Kde to jsme? Area... Area 1, 2, 3. OK, tak area 1. Ne, další parkour, ježišmarja, OK, co je tohoto? Warning, this area may contain barriers, do not touch. No, tak to bude zajímavý, no, už jsem dole, skvělý. OK, OK, pohoda, nice, jsme tam. Fajn, area 1 je za náma, area 2, další parkour, prosím, vážně se... Ne. Přesně tohle nesnáším, prostě na těch podělaných plotech, to je... What? No, vidíte to. Area 3, oh, redstone bloky, aha, no tak to bude zajímavý, co tady máme? Super, pist... No, jasně, tohle je to jako na pisty, super, tak můžeme nahoru. Pohodka. Hej, to vypadá docela zajímavý, to je ten parkour takhle. Mám mít nahoru nebo ne? What? No, nevím. Snad jsem to dal teďko úplně všude. Doufám, že jsem to teda dal úplně všude. Teda kde jako potřebuju. Teď si vezmu další. A no, pokračujem dál. Berem to, hej. Tam asi nedoskočím, co? Aha. Tady, nice. Checkpoint si dáme, super. A pokračujem dál, ty kráso. Berem to hákem. Super. Hej, počkat, tak tudy. Tady rovnou můžu skočit tam, nice. A máme teda třetí za sebou. OK, level 5 complete, skvělý. Tady jsme teda byli, super. Takže bychom rovnou systems at 110%, what? Nevím, nicméně begin termination of the subjects when dali co z? What? Žádná terminace nebude. Hej, už máme jenom poslední dva levely, to dáme. Fighting. Fine. It says he's meant to fight some mobs, but I'm... Guess who's back? This time I will make sure you deal with. Okay. Oh no. Do you know him? No. They wipe your memory. But don't worry. Oh, what? I still want you to dead. What the fuck? Mám si asi vzít věci. Skvělý. Beru si věci. Hop, hop, hop. Jenom tyhle ty věci. Hej, počkej. Okej, okay, berem si teda shield na F-ko a... Start F1. Okej. Okay. Budeme teda fightit, evidentně. Co tady můžu? Testing. Protože za to si můžu koupit. Berem to, dávaj. Nice. Máme jich 7. What the fuck? Mám podělaný Optifine, já to vím, že to takhle je vidět jenom s tím podělaným Optifinem, ale co se dá dělat? Kolik jich je, bože! Ještě do hajzu! Nesnáším ten PvPčkový systém v té 1.9, ty krásou, neznáším, nebo z 1.9, teďka už je 1.10, že jo, ale nesnáším to. To je voničem, ty kráso. Ber to, hodička. Dobrý. Kolik jich bože je? Dobrý, jsou mrtví. Co mi říká teď? Jo, pokračování dáme dál. OK, já si tady nakoupím. Můžu mít ironový mečík. Za 3 můžu mít gold apple a tady za 20 můžu mít diamond. Wow, kolik to tady sakra můžu mít? Wow, no, já bych to viděl, že bychom si mohli vzít jeden gold apple. A jinak si zbytek necháme, ty krása, to by bylo podle mě stačit. Tak zajdeme do další arenky. Najíme se. Počkám, než se mi to vyhýluje a budeme pokračovat dál. OK, wave 2 a jdeme na to. Ojej, skeletoni, ty krása, těch tady máme docela dost. Pohodka. A jako jich míň než těch zombíků, popravdě, abych řekl. Ještě že tak, díky bohu. Pohoda. Pomaličku, polehoučku.
Okej, okay, pohoda. Já se už mám docela málo hápek, jako nechci říkat, beru Golden Apple. Proč to nesnět, sakra, ježmarja. Dobrý, máme Golden Apple a jdeme na ně. Ježišmarja. Děláte si ze mě srandu, kolik jich sakra je. Ježi, no, aha, dobrý, vojde, jsou pořád, takže pohoda. Ježišmarja, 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 pohoda. Dobrý. Dobrý. Dobrý, nice, máme to. Můžeme jít do další arénky. To seberem ještě, dobrý. Seberem si, máme 32 blaze rodů, ty kráso, tak to bychom si mohli koupit nějaký ten diamondový meč možná. Ono to vychází 25. Berem ten diamondový, ty kráso, to se hodí. Máme jich 7, takže bychom si mohli koupit 2 golden apple. O, oh, pohoda. Takže já ten diamond takhle to dám a koukám, že to je zatím v pohodičce. Tak, bereme si golden apple a jdem teda na ně. Nevím, kdo teďko přijde, jsem to zvědavej. A oh, ne, nesnáším spidery, ježišmarja. Ježiš. Ještě mi řekněte, že to jsou takový ty, co vám dají ten poison. Nemělo by to být oni. Já nemůžu prostě dávat taky ten pvpčkový systém s nima. Vidíte to? Já ani nehitnu, ty kráso, WTF. Pojďte, pohoda! Jeden mrtvej! Jak skáču? Co to je? To není možný, snad to nejsou ani normální spidři, ne? Umři, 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 umři! Co to je, bože? Dobrý, dobrý, dobrý. Cyber. Dobrý. Cyber, jak se jmenuje? Cyber Climber, ježišmarja. To nejsou spidři, to jsou Cyber Climbři. To je, what the fuck. Je. Dobrý, mrtvej. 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 Mrtvej, poslední je tamhle nahoře, děláte si mě srandu? Dobrý. Next area open, tykas, tak mám hápek, mám. No. Vypadá to, že právě před náma už je poslední arénka a jsou tam TNTčka, jak to bude zajímavý, ty kráso. Ok, co si můžeme koupit, máme 28 blaze rodů. Že bych si koupil nějaký armor. Možná, jo. Ale já to nechám takhle, vezmeme si gold apple. To si necháme na sobě. Dva blaze rody, vezmeme si golden apple. A jdeme zapnout další waveku, jdeme na to, wow. Wave 4, ježišmarja. Fire guard. A tak to je dobrý, ty jsou na jeden hit, tak je pohoda. Na pohodu. Is he talking to me, nebo což to tam bylo v tom chatu? To je vaše konec. To teda byla fakt vážně těžký. To je TNTčka. Ježišmarja. A 32 jsme z toho získali, super, takže si ještě koupíme nějaký jiný armor. Potřeboval bych, no. Co, nějaký, počkej, tam jsou ještě ironový vlastně zatím, co? Tak to nic, no, tak to si necháme takhle. Škoda, že nemáme nějakou helmu, něco takový, že si nemůžeme koupit, nevadí. A je. Face me. AOS guard, tyčiš, co to je za nějaký, co to je sakra guard, nějaký vidr skeletoni tam. Pojďte, hoši, pojďte. No, super, máme vidra. Už se cítím jako Gabriel, tyjo, v tom Minecraft story modu. Ja. Už jich je jenom pár, ježišmarja, dělejte, to dáme, teď už to bude pohoda, hej, tam už jsou nějaký dva nebo tři. Dva podle mě. Nice. Jeden, poslední. Nice, máme to. Tak jo, golden apple. Ty řvenou, ok. Shutting down. A je. Je, dobrý, pohoda. Core at 72% a ok. Ale ty poslední level, jsem docela zvědavej.
quiz. Ajeje. Co tady máme za otázku? Which mob is not affected by the magma block? No. Zombie husk, horse. Já bych to viděl na šalkra. Nice! What things can fishing rods not grab? Minecarts, TNT, boats, dropped items. Drop items je teďko novinka, to vím, že teďko jde, ale TNTčka podle mě. Tak TNTčka ne. Takže jo, tady to je ten shulker. Minecarty? Tak ne. Počkat, tak neříkejte, že jsou ty drop mobs. Tady ty boats. Aha. How many different combination of fossils are possible? Ty krása, tak to nevím. 6? Tak ne. Tak 2? Taky ne. 8! OK, tak prej to 16, no, tak jsem zvědavý. No, nebo nezvědavý, jako jsem jako docela překvapený, že 16 zrovna. What does not occur in zombie villagers? Villages, OK. Grass pad can spawn. Only zombie villagers can be found. They have no doors, only husks can be found. Ty krása, vůbec nevím. Aha, prej husks, OK. How many days has Watkins gone without an accident? Kde je sakra, ten Watkins tady z tohohle sakra, vůbec nevím! Without an accident, jo? Nevím, bože, tak já nevím, tak dáme tam... 5. OK! Kam mám teďko jít? Nahoru se mám dostat jak? A, lever, super. Pohodka. Employee of the month. Jasný, dej se jako employee of the month, ten co to tvořil, ty kráso. Storage, ty kráso. Bereme si to. Nemůžu už otevřít, OK. Dobrý, jsem tam. Co máme tady, ty krása, jsem docela zvědavej. Popravdě nechápu, co tady teďko mám dělat. Jo, počkej, tam byly nějaký ty torčky. Dolů, doprava a šikmo nahoru. Počkat, že dolů. Ježíš, zase jsem to objel, takhle a... Takhle? Je to tak nebo ne? Ne, v obráce ještě tu poslední. Ta už skoro byla, tady to musíme mít v obráce, takhle. A... Tady máme čestku, ou, docela dost věcí. Budeme vytvářet nějaký poušty, jsem slyšel. Akáde já popravdě nechápu teďko jaký. Šup, potion a sem musíme dát co? Glowstone dust, rabbit's food, nebo... Jsem nevěděl, že se sem momentálně dává nově blaze powder. To jsem fakt nevěděl. A fajn, takže dáme tam asi netherwart. OK, z toho unquart potionu můžeme udělat teda potion of leaping. Když tam dáme teďko tu rabbit's food, já si myslím poprvé, že bychom mohli, já teďko nevím. Nebo jestli na to ještě něco nepotřebujeme, to fakt jako teď nevím. Jambus máme a co když dáme sem tohle? Ještě jsem docela zvědavý. Takže si sebereme tady tyhle ty dva, se na to zvědavý, co se stane. Jestli to náhodou neprodlouží nějakou tu délku toho pouštu. Nebo já nevím, co to vlastně dělá. Já se v pouštnách vůbec nevyznám, jenom tak pro informaci, fakt se v nich nevyznám. Jo, Jambus dvojka. No, tak nevadí. Máme Jambus dvojku, super, aspoň něco. Počkej, potion of leaping a jump boost, tohle to vezmem. Hop. A hop. To mi můžu vylézt, vážně? Hej, jako co teď? No to můžu... tady zase lever. Ty kráso, hej, to jsou takový vychytávky tady. It was... Okay, stand back, have a nice day. Ježišmarja. Tamhle se budu. Jak obrovský mám ten jump boost teďko, ty, co to je? No, asi si máme dostat nahoru. V Českách nic tu není, ty krása, co by... Proč sem ty Česky dávají takhle, ty krása, proč?
OK, pohodička, zatím si to dávám v klidku úplně, tady po nějakých šachtách. Podle mě teďko z tý, vlastně utíkáme z tý, jak to mám říct, prostě z toho, kde jsme byli uvězněni, že jo, v tý kryogenický laboratoři. Nice, jsme tady, co tu máme? Tower exit, steam tower control room, OK. Dobrý, máme steak, to jsme vždycky potřebovali, že jo. Open escape vault. Great, jump down, the door should open. Fine. Se docela bojím, jakože tak skočit dolů. No, a uvidíme. Jsme to zvědavej teda. No, už koukejte na to, už jsem skoro mrtvej. OK, máme tady otevřený ti dveře. Tady jsme měli jít. OK, a co tady to surface. You know, out of all these test subjects I've locked after, you're my favorite and I know I want you to leave, you want to leave, but I want to ask you. Pozor, něco se na nás zeptat. Do you want to come work with me as a friend? Já chci jít nahoru. Sure thing, I just thought it was good to know. Okay. I'm teleporting you now. This is it. You are free. Sakra se teďko začal bát. Úplně jak to tady bouchalo, tak se si úplně lek, co se sakra je, ne? Fine. Takže jsme prej volný. Skvělý. The end. Nice. Wow. OK, click here to see the other ending, jsem docela zvědavej. Wow, OK, portni nás dělej, šup, portni to! Yeah! OK. Tohle je ten druhý konec, kdybychom náhodou chtěli pro něj pracovat. I'm sure you're the great villager, I'm welcome to Villager INC. Fine. Co dál? To je všechno? Aha. Testing complete, thanks for playing. Super, no. Já se tam trošičku míň nahlas, protože mi to teda hrozně řve tady. Super, takže tím pádem jsme projeli oba dva konce, které vlastně tady mohly být. A no, to bude asi tak nějak všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud je určitě samozřejmě nezapomeňte dát like. A nevím, uvidíme se u nějaký zesnění mapy, protože teďko těch map docela dost vyšlo, takže no. Uvidíme se u nějaký jiný. Tak jo, to bude všechno, já se vás těším u dalšího videa a čus!